Jaga. Je to malá nezávislá hra s osobitou grafikou, s vynikajícím soundtrackem, se skvělým příběhem, se super dubbingem hlavně. Je to v angličtině teda, je to RPGčko, je to mlátička, je to příběhový a uvidíme, o čem že to je. Jsou tady tři obtížnosti. Je tady příběhový mod, je tady normální a hardcore mod. Well met indeed. Tady máme Jagi. Jaga the bony, Jaga the great. You want to manipulate. The text is super. Upon his throne, I will bestow a fate of sorrow, bad luck and woe. Prostě čarodějnice se rozhodly proklít Sara. Failed my test. He was unkind, just like the rest. He said to me, leave, ugly hag, when all I did was ask for bread. And as his guards drove me away, I laid my curse, and he heard me say, oh, I shall leave, but hear this from me. How you'll treat others, treated you'll be. The one who is cursed with dreadful luck will be around when your throne turns to muck. But if you kill him, by your own command, all of your tsardom will turn into sand. So ever since then, he served to find the unlucky one and send him away. And now he's found him. A man with no charm. Ivan the blacksmith, who's Ivan Kovář. Bez ruky. Bez ruky kovář Ivan. Je tím nešťastníkem. Ivan, we shall use to fulfill your will. Blacksmith? Ale máte možnosti. Každá možnost odráží nějakou vlastnost. Akorát nevím, v jakém slova smyslu se to pak jestli, jako, mně přijde, že to vytváří tu vlastnost, že jako čím víc budu odpovídat určitým způsobem, tak to nějakým způsobem se pak bude reflektovat na mý postavy. No, nevím, uvidíme. Kováři, ano. Jo, a tady třeba jako přemýšlivej, nebo co to je tady, nevím, co to je za vlastnost, tady takový agresivní, ten je tam všude, jako mám jméno. Nebo je prostě hlupák, Ivan Hlupák. You work in the village and righteous. You are followed by bad luck, broken swords, jsme smolař. Ivan Kovář smolař. Crumbled wheels. Everything you create shatters to dust and you bring misfortune upon us all. Počkej, nech mě vysvětlit. I was at home with my papa and she said to me, oh Ivan, my needles broke again. Would you make your poor old grandma some new ones? Sure, Baba. I'll make your needles so strong you'll be able to weave chains with them. I just need to find some enchanted iron. Be careful, Ivan. Jo, očarovaný železo musíme najít. I haven't met it yet. Oh, and if you're out there, see if you can find yourself a wife. Ale nebyl smolařem odjakživa. Ivan. Tak. A my se pohybujeme takhle. A jdeme pryč. Later that day, I was going through a beautiful forest. Little did I know what would follow. Ano. 60 FPS. Krásně, hezky, stabilně. Uí. My way was blocked. I had to smash through using my hammer. Tak. I had to go through some thorny spikes. I quickly wild animals were upon me. I got ready for the fight. Ty na nás zaútočí divoká zvěř.
Našli jsme pork fat, vepřový sádlo nebo tuk. Možná buček. Řekněme, buček jsme našli. A to je bude Liko. Ivan s Mjolnirem, pravda. Ruský Ivan. Teda ruský Thor. You seek some magic. Are you stuck? How do you feel about your luck? To je Thor, že se mu to kladivo vrací? Ano, to je přesně Thor. Nevěřím naštěstí. Smůla neexistuje. Proklínám smůlu. Smůla je proslabí. Já si myslím, že jak jsem to zkoušel před streamem, tak jsem dal nevěřím na smůlu. Nebo nevěřím na štěstí. Okay. Tak zkusíme. Ne, tak dáme tohle, co proklínám smůlu. Agresivní. Ta druhá věta je stejná. Nevěřící. To tvoje večeře? Tvoje večeře? Ale je čas oběda. On my plate. Výborný, jak se to rýmuje. Co mi líbí. Au, ty šu. Ona má, jo, ona útočí na dálku, svinucha. A to je jenom tutorial, boss. I had grown tired from the fight. I swung my hammer with my might. And when I nearly hit her head, she laughed at me, and it broke instead. So I just ran. I ran away. I had no time to stop and pray. And in my path, fixed in a tree, a golden axe was there for me. But as I grabbed and said, "What luck?" I realized my hand was stuck. And then she raised her deadly knife and tried to rob me of my life. But as she swung with evil charm, I moved aside and she chopped my arm. She grabbed it and she said, "How sweet!" And so I got up on my feet. Svačinka. Running, dripping blood. Well, not a drip, it was a flood. But right behind I heard a crash, and then I fell down with a splash. As I blacked out, I heard a shout. This one is mine now. You get out. Jde nás zachránil. Tohle si bude někdo překládat, tak hodně štěstí v zachování těch rýmů. Back in the village with great ache. Akorát si všímám, že... That is a sad tale indeed, but it just proves tyhle dialogy jsou víc potichu než ten druhej, co byl teďka. Send you away and forbid you to return. But I am not unkind. Instead, I will give you a chance to bring me something precious and clear your name. Go far away, wherever you may, and bring me back strength beyond measure. But return without it, and my guards will just drive you away. Takže jsme vyhnáni, ale musíme mu přinést nějakou nesmírnou sílu, nebo nezměřitelnou sílu. Potřebuji peníze, cože? Vychloubat se? A nebo jak si přeješ? Potřebuji peníze. To go far away, I will need some kopecks for my travels. Kopecks? Very well, I am not unkind. Here. Use these wisely. Go now. Return only when you can give me strength beyond measure. Nezměrná síla. To je takový typický, takový přesný překlad. Nezměrná síla. Asi. Hele, rybářka. Wait, já se k ní nedostanu? To je zrada. OK, tak nic. Co tady ta slípka?
Nemůžu vzít? Ok, myslím, že můžu vzít. Mám večeři. Hele, baba. Ivan, my dear boy. I heard what happened. That wretched sir sending my boy away. Instead of finding a wife. What will you do, Ivan? Co budeme dělat, babo? Není čas, ztrácí čas. Můj úkol je dán. Není se čeho bát. Šance na zlato. Úkol máme jasnej, no. Ano. Musíme udělat, co? Musíme udělat. A story long lost. An apple that makes you strong as an ox. I think you could take Jablíčko. That fruit to the Tsar. Yaga knows about it and she's never far. Jablko. How can an apple give strength? Yes, Ivan. A golden apple. Zlaté jablko. It is ripe straight from the branch. Only one apple ripens every 7 years. Každých 7 let jedno jablko. It is time now. Baba Yaga will know. Find her and she will tell you. Okay. The powerful witch deep in the forest. Her house sits on a chicken leg. I'll tell you an old poem about her. At night in the forest, you should be afraid. Yaga is there, caressing her braid. In front of her house, there's a skull on a spike. No stories about her are ever alike. Sometimes she gives you advice and some magic. Sometimes you're pushed in the oven. How tragic. She will give you good advice if you find her. Jo, najdeme ji. I will go to Baba Yaga. Wish me well. I'm the Baba Yaga. You are listening, but I hope you do not want to go empty-handed. She will need a gift when you meet her. It is said the best gift for her is a wormy bone and a cloth with a poor man's sweat. Cože? Červí kost a pod chudáka? Where could I find a wormy bone? The graveyard, of course. Samozřejmě. Zeptáme se hrobaře. Talk to the undertaker. He must have some bones from old graves he cleaned up. The sweat of a poor man. Yes, that one is easy. Talk to the hay farmer behind the church. He's the poorest peasant in the village, him and his brother. Okay, go to the mother and ask for their help. To bude takovýto klasický... Jesus. Much, babičin kompot. Jak otevřu inventář? Ičkem? Help them if they need. Jasně. And return to me before you go. I have more to tell you. Yep. I want to see you back and wed, not cold and dead. Before you leave, you should go to your anvil and make some weapons. Okay. You will need them in your journey. Můžeme si ukovat vlastní zbraně, super. See if you can find yourself a wife. Dobrá. To je klasický RPGčko ve stylu máme úkol. Abychom splnili ten úkol, musíme si promluvit s těma dvouma lidma. Ti dva lidi po mně budou chtít nějaký úkoly. Abychom splnili ten úkol pro každýho, budeme muset jít za nějakýma jinýma lidma. A ti lidi pro mě budou chtít úkol. Máme inventář nějak, jak se dostanu do inventáře? Tabulátor? Tabulátor, ok. Ten to reaguje tak trošku, má tam taky čtvrt vteřinový zpoždění. To je dědečkovo kladivo. Jo, a tady mám nějaký další věci. Tady máme kouzelný chleba. Ahoj, hambalado. Očer tak ďáblu a zpět, přesně. Jak říkám, typická pohádka. Je to prostě, to je pohádková hra tohle. Babičin kompot. Tady máme buček, řekněme, nebo co to je? No, tady buček, to je... Hele, to je bronzová... Bronz a železo. Okej, okay. Dobrá. Oh, shit. Jo, a tím, jak já odpovídám, tak se mi to tady přičítá.
A tím mi vznikají nějaký asi věci. Tady jsou moje nějaký atributy zřejmě, tělo, mysl a osud. Tady máme questy. Oh, shit. Prej je to krátký, to jsem zvědavý jako jak to je krátký. Je tu mapa? Nic. OK. Tady nějaký starý cikán pro... Možná se to nové ani cikán, to je nějaký obchodník. No, talismany. Co máš na prodej? Jo, takže jako v mnoha ohledech to je takový roguelite. OK, zatím nebudeme nic kupovat. No, zde projdeme. Projdeme si to, tady jsou nějaký opilci. Tím mě budu chtít zautočit. Škoda, že to není mapa, jako aby viděl, kde mám barák. Tady máme pravoslavného kněze. Kdeže říkala... Já bych si měl ukovat zbraně, že? Kde já bydlím? Možná tady v tom domě s tím obrovským... s tou kovadlinou. To vypadá jako kovářský dům. Tak. Tak, forge, ukovat. Repair and salvage, upgrade, já si můžu upgradeovat, vole, ok. Máme blueprint. Si můžu očarovat, nebo vylepšit, runy na to dát. Tak, musíme si vybrat blueprint a jediný blueprint, který... Já nic nemám, takže předpokládám, že nemůžu nic dělat, že jo. Dá se to press clear, ok. Clear. OK, dobrý. Až je to... Yay, cancel. Repair salvage, upgrade ten wall. No. Oh, interact, co tady je? Or, cartwheel. Temu jako... I'll take these ore pieces with me. I might need them to craft things. OK. Perhaps I can use this cartwheel. The best offense is a good defense. Or was it the other way around? Ahoj, šibito. Máme štít. Jo, a myší to. Jasně, okay. No time to rest now. The Tsar is waiting. Můžem odpočívat. Zří paráda. Jediný, co to může zkazit, je jakože ta hra jako taková, jako hratelnost bude stát za prd, ale zatím všechno okolo je na jedničku. Dobrá, tak půjdeme za... Já mám štít? A sebou tahám kovadlinu normálně. Dobrý, a můžu to... asi upgradeovat, unequip favorites. Oh, tady je rychlý kolo, takže... Oh, shit. Já si spíš obávám, že to bude taková ta jako typická hra na bossy, který já moc jako neumím tyhle hry, takže to bude zajímavý. Ne? Vasily? Ukradli mi víko od rakve. Všichni mají teda britský přízvuk, jo, ale... If I'm not even allowed to do that, why can't the dead simply stay dead? Simply stay just. Why can't the dead simply... Okay. Ukradli mu víko od rakve. Hele, tohle bude asi ten. To musím obejít zřejmě, co? Good day, Ivan. I was just thinking about you. This spade is worse with every grave I dig. The blade has gotten blunt as a wooden spade. A já bych chtěl upravit. Graves with a spoon, can you? Can you help me out, blacksmith? Se spade reach, ne? No, něco takovýho. Tak, my máme možnosti. Buď to můžeme zdarma opravit. Nebo za 5 kopeků. Nebo udělat úplně novej za 25 kopeků, ale bude nás to stát železnou rudu. A nebo to nám zvedne chamtivost určitě.
nebo úplně novej za 100 kopeků, tý kráso. A zdarma, to by nám mohlo otevřít nějaký pak další možnosti, možná dáme to zdarma. Je super, že to nemusíte tahat sebou někam domů, tam to udělat a pak zase tahat sem a... máš červí kost? Rotten and filled with worms. Do you have something like that? Oh, I always end up with a few of these in my pockets. Nazdar, Gane. This one is too hard to crack, so you can have it. Ooh, wormy bone. Thanks, Ivan. Tak ještě musíme najít toho spocenýho chudáka. Kdeže to byl? Poor man's sweat. I need some poor man's sweat. The hay farmer. Jo, hay farmer. Kde byly nějaký stohy? To byly někde tady? Tady to vypadá, že by mohl být. Hey farmer. Have you seen my brother? He was to sell my hay. 2 days and no word. I do hope he's not drinking the money again. The fool. Dahu. Winter is almost here and we need food. Mickey just is on the line with číst. Proč to neprodat? Ty slipky, ty se dej zabít, ale jsou mrtví. Pak. Nic z nich nemáš. Odměna. Ale já po nich nebudu nic chtít. Jenom to, co potřebuju. Oh, thank you, Ivan. The market is near some farms. He can't be far. Okay. Takže trh blízko nějakých farem. Co je tohle z toho proboha za besty? To je pes, aha. pet. Mi ukousne druhou rukou, ne? A hra končí. To bylo výborný. Tak jdeme.